V dnešním díle Ninja Weeku uvidíte. V dnešním Ninja Weeku si zrecenzujeme celou 4. sezónu Ninjaga a řekneme si, proč je za mě tato sezóna nejlepší. A také si v dnešním díle zhodnotíme český dubbing u sezóny 12. Epizoda 35. Pozvání. Sezóna 4. Ninjaga. Proč je tahle sezóna dle mě nejlepší? Z první řady tu máme výborného záporáka mistra Chena, který krásně zdůrazňuje, že i bez schopností a jiných různých kouzel může být záporák pro ninji velkým problémem. Sezóna 4. začíná Lloydem, který bojuje s Nindroidy, kde se snaží získat zlaté brnění. Nakonec se zjistí, že je to jen zkouška pro to, jestli by to Lloyd zvládl a jestli by to i ostatní zvládli ukrát zlaté brnění. Později si taky všimneme z toho, jak Wu, Lloyd a Borg spolu mluví, že ostatní odešli z týmu, tak se Lloyd snaží dostat zpět do týmu. Nikomu se vůbec ale do týmu nechce a jak jim Lloyd řekne, ať když tak dorazí, nakonec tedy všichni dorazí do nudlárny mistra Chena, kde spolu chvilku mluví, že chcou někoho přijmout nového do týmu. Ovšem ostatní jen tak někoho nahradit Zainem nechcou. Později do nudlárny vtrhnou Chenovi poskoci, ninjové se do nich jako za starých časů pustí. Jak ninjové vyběhnou ven z nudlárny a snaží se Chenovi poskoky chytit, tak si všimnou nějakého dopisu, kde je napsáno, že je Zain naživu a že Mr. Chen pozývá na turnaj živlu. Kluci se teda zbalí a jdou na loď, která pojede na ostrov. Garmadon je v poslední chvíli ale zastaví a říká Lloydovi, že Mr. Chen je zrádce a podobné věci. Nakonec s ním pojede i Garmadon a tohle je začátek turnaje živlu. Později spolu ostatní bojují, potom se Chen snaží ninja od sebe oddělit, tak prohodí políčka a Jay bude bojovat proti Koulovi. Zápas nakonec vyhraje Jay. Potom se bojuje a tak nějak ninjové získávají ostatních důvěru. Přitom všem už ninjové zjistili, že Chen jim krade jejich schopnosti. Až Chen ukradl schopnosti všem až na Lloyda, tak se jednoho dne Nia, Garmadon a Lloyd vydali na boj s Chenem. Bylo to poslední kolo Lloyd proti Chenovi. Kolo vyhrál nakonec Chen, protože měl až moc schopností a jedna hloupá schopnost k ničemu Lloydovi nebyla, když Chen měl všechny ostatní. Později Skylor zradí svého otce a Kai rozbije hůl živlu. Všem se vrátí schopnosti. Později toho dne si všimnou, že vzali sebou i Skylor. Když Chen s Klausem a pár válečníky utekli, nakonec ninjové a ostatní potopí i loď, aby se nikdo nedostal z ostrova. Toho dne ale Chen využije Skylor na proměnu v Anacondrae. Ti později vezmou všechny tryskáče, zatlačí všechny do kouta a uniknou z ostrova a míří na Ninjago. Chenovi začne mizet ale kouzlo, tak potřebují pravého Anacondrae, kterým je známý záporák Pytor, který je ve vězení Kryptarium. Ninjové se tam vydají na svých dracích, které všichni vytvoří. Ale Pytora nakonec nezískají. Později uvidí ninjové nějaké náklaďáky, které se začnou později rozdělovat. Tak každý letí za nějakým. Potom se ale zjistí, že to byla past. Všichni z toho měli strach, takže ani nemohli vyvolat své draky. A nakonec byl boj, který nakonec vyhráli ninjové, ale museli za to obětovat Garmadona, kterého vyhnali společně s Chenem a ostatními do prokleté říše. Nakonec jsme taky viděli, jak z ní unikl Moro. A to je konec 4. sezóny, tak ve zkratce jsem to tu řekl. Tato sezóna má výborný děj, líbí se mi zapojení více mistrů živlů, turnaje byly také dost dobré, záporáci výtečný a český dubbing úžasný, intro výtečné, této sezóně bych dal 9,5 bodů z 10. Jediné co mi vadilo bylo to, že 3 poslední díly už byly takové slabší, ale jinak si tato sezóna ode mě zaslouží svých 9,5 bodů z 10 a my se teď vrhneme na český dubbing sezóny 12.
český dubbing u sezóny 12. Takže tenhle dubbing je naprosto příšerný. Dle mého názoru je to totální odpad. O tomhle dubbingu už se nikdy nechci víc bavit. Tenhle dubbing je vážně moc příšerný. Jediné, co je dobrý, tak je intro. Překlad je ještě horší než dubbing. Nejen dubbing je taky hrozný. A věci jako Spinčice nebo například Svrchovaná říše, to už je fakt jako přes čáru. Tomuto dubbingu bych dal 3 body z 10. A to jen kvůli tomu intru. Jinak je to fakt odpad. Tak tohle je všechno pro tohle video. Pokud se někdo na tohle video dívá z Ameriky, nebo prostě mluví jen anglicky, nebo jeho primární řeč angličtina a nemluví prostě česky, tak mi prostě napište do komentářů, co byste chtěli, abych dělal další titulky anglické pro toto video, protože pro mě je to jinak zbytečný dělat pro tyto videa titulky anglické. No, tak to je všechno, mějte hezký den a čus.